Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dneska doplníme americkou klasiku, román J.D. Salingera, Kdo chytá v žitě, Catcher in the Rye. A jenom dvě stručné technické informace na úvod, jako obvykle. V první řadě jsem se v minulém videu chvástal, jak teď budu o matrutní sezóně natáčet častěji. A já jsem vážně chtěl, ale chytl jsem nějaký virus, který mě skoro na dva týdny odstavil. Furt ještě nejsem plně zdravý, to asi uslyšíte, nebo tam bude hodně střihů, kde budu kýchat. Ano, plně napuchlý obličej z toho. A to se mi prostě nestává. Obvykle má rodím maximálně 3-4 dny, ale prostě asi stárnu. No. A druhá věc je ta, že bych přísahal, že už jsem kdo chytá v žitě, na potítku zpracovával. Dokonce se mi matně vybavuje, jako tomu mluvím. Ještě na svém starém bytě, že zmiňuju Salingerovi zážitky z války, ale prostě jsem to video nikde nenašel. Vidím tu od Salingera jenom Freny Každopádně, jestli jsem to už natočil a někde se to nějakým záhadným způsobem ztratilo, nebo se mi to nezobrazuje, tak co už? Bude to tady po druhé. Akorát jinými slovy. Pokud to, to, to tak je, tak třeba až jednou budu mrtvý a slavný a budou se o mě psát bakalářské práce, tak bude moc nějaký budoucí baratel srovnat mé dvě verze téhož videa. Jo, a bude to dneska opět hlavně maturitní rozbor. Kompilace takových těch nejslavnějších studií, které parafrázuje každý učitel literatury v hodinách. Takže můj přínos k tomuto videu je vážně jenom ten, že poskládám volně dostupné informace do nějakého celnějšího výkladu toho od práce učitele obnáší hodně často. Zas, aby jsme si to neidealizovali. Pokud si třeba dívá nějaký student češtiny a těší se na to, jak před každou hodinou bude sestavovat své vlastní interpretace probíraných textů, tak ne. Ale dobře, <těk> takže Jerome David Salinger žil mezi lety 1919 až 2010. Narodil se v New Yorku do rodiny Litvaku, tedy litevských židů. A milovníci výkladu díla skrze život autora budou jistě nadšení protože mladý Salinger měl ve škole problémy zařadit se do kolektivu a nevycházel z učiteli, s autoritami obecně, že stejně jako mladý pan Holden Caulfield, protagonista Salingerova nejslavnějšího románu. A projevoval taky nějaký zájem o herectví, což se nelíbilo jeho otci. Tohle se nám v dějinách literatury taky opakuje pořád, že někdo se chce stát hercem nebo zpěvákem nebo cirkusákem, ale rodičům to zakazují a chtějí, aby se věnoval nějaké skutečné profesi, jako je právní čina nebo kydání hnoje. A kromě toho se Lindžer psal do školních novin, pokoušel se o psaní prvních povídek už na střední škole a jenom pro zajímavost vedl školní tým šermu. Stejně jako mladý pan Colfield v Kdo chytá v žítě. No a ani jeho život mladého dospělého nebyl kdo by, jak úspěšný ani usazený. Nebudu vyjmenovávat, co kdy kde studoval, ale zkrátka pokoušel se o studium různých oborů na všech možných univerzitách, ale nic moc z toho nebylo. Opět mezi spisovateli naprostá klasika. Jediná zajímavá věc asi je to, že na jedné škole chodil na kurzy tvůrčího psaní, kde jeho učitel, jméno se nepamatuju, ale byl to šéf redaktor dodnes existujícího literárního časopisu Story. A tak on rozpoznal Salingerův talent a otiskl mu několik povídek ve Story. Každopádně Salinger zkusil chvíli poslouchat rady svého otce. Pokusil se pracovat v Evropě v potravinářském průmyslu, kde oni tam měli nějaký majetek, ale to opět vedlo k tomu, že se z něj stal, jen, jenom k tomu to vedlo, že se z něj stal vegetarián. Poté, co se na vlastní kůži osahal, jak fungují jatka. Mimochodem zkušební otázka na vás, vzdělané literáty. Která literární postava je americký žid vlastnící Jacka v Evropě? Kdo jako první napíše správnou odpověď do komentářů, pomůže tím algoritmu. A dávám Fidorku nebo něco. Každopádně průlom v Sančově spisovatelské kariéře přišel v prosinci roku 1941, kdy mu slavný The New Yorker přijal povídku. Schodil okolností povídku s rebelským hrdinou jménem Holden Caulfield. A oni tedy otiskli až po válce, to už nebudu vysvětlovat, to by bylo na další video. Ale, že jo, prosinec 1941. Pokud si pamatujete na hodiny dějepisu, tak v prosinci roku 1941, 7. prosince, krátce před 8 hodinou ráno, se v Americe stalo ještě něco důležitějšího, než že Salingerovi přijali povídku do Česáku. Útok na Pearl Harbor, že? ze kterého vyplynulo zapojení Američanů do druhé světové války a Salinger byl krátce na to povolaný do armády. A teď přichází ta část, o které jsem si jistý, že už jsem na potítku mluvil. Protože si to pamatuju a přijde mi to hrozně fascinující. Ale co už? No teda jde o to, že máme spoustu slavných autorů, kteří psali o válce. Že Joseph Heller, Norman Mailer, nebo i Patrick Ryan, že z anglických autorů. Tedy, že autoři dělal Hlava 22, Heller, Nazí a Mrtvý, Mailer, nebo jak jsem vyhrál válku, Ryan. A všichni ti autoři se sami války zúčastnili. A nepochybně to pro ně bylo peklo. Heller byl letec. Odlítal více než 60 letů. Myler sloužil na Filipínách, sice ho odvedli až v roce 1944, ale přesto se zúčastnil několika přestřelek. Za Patrick Ryan, to byl sice důstojník, měl na starosti zásobování, ale opět, účastnil se i boju v Severní Africe, v Itálii a šlo o život. Nicméně J.D. Salinger si prošel z pozice vojáka všechny ty nejslavnější bitvy a události, které se většině z nás asi vybaví, když se řekne druhá světová válka. On byl tedy oficiální člen kontrarozvědky že uměl hodně jazyků a měl potírat e, kolaboranty ve Francii a tak, ale i bojoval, téměř na, na denní bázi bojoval, jakožto člen slavné čtvrté pěchotní divize. Opět už jsem to někde říkal, ale pokud jste viděli seriál Bratrstvo neohrožených, tak máte celkem solidní představu o tom, co se Lynch za války zažil. No tedy, vylodil se v Normandii, to teda zrovna není Bratrstvo neohrožených, ale to je jedno, ale vylodil se na pláži Utah, což asi bylo hádám štěstí v neštěstí, protože tam ten den nebyly úplně nejtěžší boje. Ale bojoval i v bitvě v Ardenách, že? v poslední velké německé protiofenzivě. Bojoval i v bitvě v Hrdkenském lese, což pokud vím byla největší americká prohra v rámci druhé světové války v Evropě. Často se užívá slovo debakl. Američani v té bitvě ztratili třetinu vojáků, nějakých 50 tisíc, a obrovské množství z nich navíc zahynulo kvůli počasí nebo nemocem a jiným problémům, že byla zima. No a pokud jde o nebojové zkušenosti, tak Salinger byl taky přítomný osvobození koncentračního tábora v Dachau. Každopádně, proč o tom všem mluvím? Ve videu o kdo chytá v žitě, tedy v románu o dospívání problematického mladíka v Americe. No, především, protože mě fascinuje, že Salinger nenapsal žádnou knihu o válce. Ani o holokaustu, ale hlavně o té válce. No, protože to byl zkrátka talentovaný a v pozdějších letech je úspěšný spisovatel, který kdyby jen trošku chtěl, mohl napsat knihu, která by byla nejspíš jako zásadním románovým zpracováním bojů v Evropě. Nenapadá mě jako žádné takové dílo napsané vojákem, který by si prošel prostě, Ardeny a pláži v Normandii a tak dál. Samozřejmě je o tom spousta románů, ale myslím, že, to, že je nenapsali přímí účastníci těch bojů. A samozřejmě to by mělo i obrovský komerční úspěch. No ale proč tomu tak teda bylo, že nenapsal žádnou válečnou knížku? No, napsal jenom několik zapomenutých povídek, Soft-Boiled Sergeant, ale to se odehrává v Americe ve výcvikovém táboře, nebo The Magic Foxhall, což je taková etída jenom. Každopádně, jak se absence válečných témat vyhodila vysvětluje? No, první důvod je asi nejvíc očividný. A sice, že to pro něj byla traumatická záležitost, o které nechtěl mluvit, nechtěl si k ní vracet, na tož pak veřejně psát, Jo, máme doložené z rozhovoru se Salingerovou dcerou, že při nejmenším o vylodění v Normandii nikdo nemluvil ani se svou rodinou. Jo, přestože on tedy byl vlastně až uh, v té druhé fázi, nebo v té druhé vlně. No a další důvod je ten, že byl očividně posedlý postavou Holdena Caulfielda. A na kdo chytá v žitě pracoval doslova v zákopech. Jako pořád. Jak jsem zmiňoval toho šéf redaktora literárního časopisu, který učil tvůrčí psaní, tak tři dny po vylodění v Normandii mu se poslal pohlednici, na které stál, že je v pořádku, že to přežil, ale že nemá teďka moc času pokračovat se psaním knihy. A jasně, psal to svému učiteli psaní, ale stejně, pokud jste tři dny zpátky bojovali na normandské pláži, tak bych čekal, že psaní knížky je to poslední, co vás právě zajímá. Mimochodem v jednom článku na Vanity Fair, což je překvapivě spolehlivý zdroj, odkaz pod videem, tak tam je zmíněná vzpomínka nějakého Salingerova kamaráda, který tvrdil, že jednou v noci, když byla ta bitva v Hrdgenském lese, takže Němci ostřelovali americké pozice, prostě granáty a granátomety a Salinger prostě jenom byl zalezlý pod stolem a psal, kdo chytá v žítě. A s tím, jak moc byl fixovaný na Coldfielda a chytání v žítě, tak souvisí ještě poslední věc, kterou chci zmínit v souvislosti s válkou. Tohle je něco, co máme krásně doložené a ozdrojované, protože jak muselo být naprosto běžné. Tak když skončila válka, tak Salinger dostal deprese a myšlenky na sebe poškozování, i když ne na sebevraždu. a tak udělal asi nejlepší, co mohl, vyrazil do Norimberku za armádním psychologem. No a ten mu prý začal pokládat v daném kontextu úplně idiotské otázky. Mimo jiné, jestli měl šťastné dětství a jestli má uspokojivý sexuální život. Tedy hádám věci, na které se budete ptát běžného pacienta, ale nikoliv Přeživšího nejhorších bojů. Každopádně, když se ho psychiatr optal, jestli má rád armádu, tak řekl, že úplně bez debat ano. A tohle všechno víme proto, že o tom napsal dopis Arnesu Hemingwayovi. On se s ním za války z v Paříži. Jo, ale proč to udělal? Proč řekl, že miluje armádu? No, protože se bál, že kdyby ho propustili z armády z důvodu špatného psychického stavu, tak by to potom mohlo mít negativní dopad na přijetí jeho připravované knížky. Tolik tedy aspoň stručně k tomu, proč válečný veterán Salinger nepsal o válce ale o vzpůrném teenagerovi, kterého vyhodil z Gimplu. a samozřejmě je spousta různých studií o tom, jak válečné zážitky ovlivnily i text, kdo chytá v žitě. Ale ty jsou, myslím, pro nás jakožto Čechy, potažmo Slováky, myslím, trošku moc kulturně vzdálené. Těžko pochopitelné, když nám chybí ten americký prožitek. Jednu věc k tomu řeknu, ale až na konci, až si projdeme ději knížky, to by teďka nedávalo úplně smysl. No a tohle byl hádám na maturitní video asi absurdně dlouhý úvod, takže už to není maturitní video, je to pro všechny. Ale co už, pojďme se konečně podívat na kdo chytá v žitě. Tedy na knížku, která vyšla uceleně poprvé roku 1951, ale na části byla publikovaná hned po válce v letech 45 a 46. A jak víme, tak Salinger na ně pracoval celý, tehdy ještě krátký život. V hlavě se mu utvářela už minimálně od střední školy. A kdo chytá v žitě patří ke zcela zásadním klasikám moderní americké prozy. A hádám, že pomáhala formovat americkou společnost podobně jako velký Gatsby nebo o myších a lidech. A je to samozřejmě kniha kontroverzní, v minulosti často cenzurovaná, protože samozřejmě američané tak strašně milují svobodu slova, že, že pořád musí něco cenzurovat, hlavně uměleckou literaturu, a obvykle z tak závažných důvodů, jako že se v ní mluví zprostě nebo jsou tam sexuální narážky. U kdo chytá v žitě z nějakého důvodu i obvinovali tu knihu, což so, je komunistická, což jako vůbec nechápu, ale to byl, myslím, nějaký marginální případ. No a zároveň navzdory cenzuře je, že to jedno z nejprodávanějších knih naší éry. Každoročně se prý prodá asi milion výtisků, což je pro mě trošku těžko představitelné, protože že v našich poměrech <laughs> u nás je bestseller cokoliv, čeho se prodá 10 tisíc výtisků. Ale abych si to trošku přiblížil, tak jsem si udělal srovnání a dohromady se prodalo stejn, stejné množství výtisků chytače v žitě, jako se prodalo výtisků jednotlivých knih o Harry Potterovi. Tedy dejme tomu se prodalo stejné množství výtisků, kdo chytá v žitě a vězně za skabanu. A samozřejmě selinžova kniha je o 50 let starší, ale Harry Potter je nejprodávanější kniha v historii, takže že jo, pořád ještě se v případě chytače jedná o jednu z nejprodávanějších knih na světě. Opět zkusíme si potom povědět něco o tom, proč tomu tak je. No ale dobře, teďka aspoň struč, stručně děj, což mě teda děsí. Že jinak, samozřejmě na něm ani trošku nezáleží, takže na něm nejspíš strávím 10 minut, tak se znám. Jo, ale vážně, ten děj je tak chaotický, že se nedá schrnout. Hm. Každopádně protagonista, zároveň i vypravěč, Holden Caulfield, leží v nemocnici s podezřením na tuberkulózu a vypráví o tom, co se mu přihodilo během několika dní o minulých Vánocích. Během pobytu na střední škole a hlavně potom v New Yorku, kde bydlí jeho rodiče. Jo. A z té školy, kde to začíná, tak byl vyloučený, protože se neobtěžoval chodit na zkoušky, respektive ze všech propadnul s výjimkou anglické literatury. To říká opakovaně, že literatura je jediná, co má talent. A mimochodem, všude v různých rozborech, co jsem na internetu našel, tak se píše, že na začátku, že leží v psychiatrické léčebně. Ale pokud mi něco zásadního neuniklo, tak hnedka v první kapitole píše, že hodně kouřil, strašně rychle vyrostl a teď je v léčebně, protože si doktoři myslí, že má tuberkulózu. A občas si tam s ním teda chodí pokecat nějaký psychoterapeut nebo psycholog nebo co to je, ale očividně tam není primárně kvůli němu. Jo. No ale to je konečně jedno. Je, je pravda, že z knihy vyplývá, že protagonista má nervy tak trošku v kýblu. Jo, ale to je fuč. Každopádně z léčebny vypráví Holden Caulfield o svých zážitcích z minulých Vánoc. A jak už jsem teda naznačil, při přeřikávání děje téhle knížky je hrozně snadné chytit se do pasti toho, že si budete pokoušet vysvětlovat všechny možné podzápletky. Holden navštíví učitel historie a potom se naštve na spolužáka na intráku a já Do toho se radši pouštět nebudu a vezmu to skutečně jenom po povrchu, abych vás seznámil s klíčovými postavami. No a retrospektivní vyprávění, které my jsme celkem neobvykle, začíná fieldovým vyloučením ze školy. Asi bychom spíš čekali, že to vyprávění povede k jeho vyloučení ze školy. No, nicméně on se rozhodne ještě chvíli zůstat v té škole, rozloučit se s učiteli, s bývalými spolužáky a obecně si chce ještě trošku užít život, než se bude muset vrátit za rodiči a přiznat se, že, že zase všechno zkazil. A pro pochopení jeho motivací je důležitá scéna hned asi ze čtvrté kapitoly, kdy Holdena na intráku požádá, teď už tedy bývalý spolužák, aby za něj napsal slohovku na angličtinu. A on napíše práci o svém mladším bratrovi, Alim, který si psal na svou baseballovou rukavici básničky, aby se mohl při zápasech číst, když zrovna nechytal. A potom našim čtenářům vypravěč tak trošku kamisovsky se svou typickou nonchalancí sdělí, že no, ale Ali už umřel, dostal leukémy a umřel. No a pak se o něm rozpovídá a my začínáme chápat, že smrt mladšího bratra byla jednou z těch cihel ve zdi Colfieldovi polorozpadlé osobnosti. No, on potom v knize později i zmiňuje, že si se svým mrtvým bratrem občas povídá. Tak. Hm. Každopádně, když se pak jeho spolubydlící vrátí z rande, tak se poperou a Holden skončí s krvavým nosem a, a plný frustrace vyráží do New Yorku aby už tedy mohl vypadnout ze školy, ale ještě se nechce vrátit k rodičům. Hmm. A opět další setkání, další střípek k poznání Goldfieldova charakteru proběhne ve vlaku, cestou ze školy do New Yorku, kde tam schodu okolností narazí na matku jednoho svého spolužáka. A ta je jednak lže prakticky v každé větě. Mimo jiné jí tvrdí, že má rakovinu mozku a lže jí o jejím, i o jejím synovi, i o sobě. A ještě ke všemu ji pokouší svádět. I když je očividně o generaci starší. Jo, ale opět, jako každé setkání v této knize, to nevede k ničemu, k žádnému zvratu v ději nebo k posunu. Prostě se jenom hýbeme s Colfieldem dál a sledujeme to, jak gloumá, jak bloudí. Jo, a s tím, že od této chvíle už budeme bloumat po New Yorku. A pokračuje série situací, kdy se Holden snaží navázat nějaký hlubší kontakt s různými lidmi, ale nikdo z nich o to nemá zájem případně se to protagonistovi nedaří kvůli jeho vlastní nešikovnosti. No a kromě toho poznáváme holdenovýma očima zjednodušeně řečeno to, jak jsou dospělí lidi zlí a hloupí, otravní, falešní, pervertní. A takže se mimo jiné zkouší s s newyorským taxikářem, což prostě nikdy není dobrý nápad, že jo, viděli jsme všichni sám doma dvě. Potom si zavolá na hotel prostitutku, ale s ní si jenom povídá, což ji urazí, takže se vrátí se svým pasákem a holdena zmlátí a okradou. Prostě vše jde podle plánu. No a jak tak Holden potkává další lidi, tak v jejich hodnocení jeho ústy se stále častěji začíná objevovat výraz šašek, šaškárna, v originále to slavné fauny. Případně to je vyostřuje a sem tam Holden prohlásí, že všude kolem něj jsou sami kreténi. Jinými slovy, v Holdenově stále víc narůstá frustrace z lidí v jeho okolí i z lidí, které vidí poprvé. Ale vždycky na jejich chování najde něco, co ho irituje, co ho strašně naštve a nakonec uraženě odejde. No. A další den, po tom fiasku s prostitutkou, se Holden rozhodne dát si schůzku se svou bývalkou, Sally. Salinou, jak ji říká v českém překladu. A přestože to je pro něj královna všech šašků, tak si zpočátku si celkem užívají. Zajdou společně do divadla a pak jezdí na bruslích. Jenže pak to opět za to Holden pokazí, jako každou situaci. Začne dost agresivně nadávat na lidi a na společnost a Salinu tím dost vyděsí. A když ji pak ještě nabídne, aby spolu utekli a žili ve Srbu v divočině, tak celé rande skončí dalším hořkým rozchodem, dalším zklamáním do Holdenovy už tak bohaté sbírky zklamání. A opět pokračujeme ve stejném duchu. Dále sledujeme Holdenovo bloumání, interakce s různými lidmi, které obvykle končí nějakým ponížením nebo hádkou. A nakonec se teda rozhodne vrátit domů. Ale zatím ještě tak, aby, to, aby ho neviděli rodiče. Chce si jenom pokecat se svou sestrou Phoebe, v českém překladu celkem vtipná fíbulka. A opět, povede se mu to, ale nic dějového od té interakce nečekejte. Prostě Phoebe je ráda, že bratra vidí, zároveň je ani naštvaná, že se už zase vykašlala na školu. Z téhle scény setkání se sestrou mimochodem pochází i název knížky. Pokud vás někdy zajímalo, proč má ta kniha v názvu Žito, když se odehrává v centru New Yorku. No, protože když se sestra zeptá Holdena, jestli ho vůbec něco zajímá, jestli to něco baví nebo jestli má nějaké plány, taky řekne, že by chtěl hlídkovat v žitných polích a chytat děti, kterým hrozí, že spadnou ze skály. S tím, že tohle celé, tahle celá absurdní představa vychází z toho, že v dětství špatně porozuměl jedné básničce. A tam v originále má stát, když někdo někoho potká v žitě a on se zapamatoval, jako když někdo někoho chytá v žitě. A opět pokračuje Holdenovo bloudění po New Yorku. Takže Caulfield je navštívit svého bývalého profesora angličtiny, který se s ním sice pěkně pokecá a nabídne mu přespání, jenže když se pak Colfield v noci zbudí, tak zjistí, že mu učitel šahá na hlavu a sleduje ho ve spánku. No a vzhledem k tomu, že vypravěč je zároveň protagonista, tak nevíme, co přesně se stalo. Jestli ho vážně chtěl učitel nějak obtěžovat, nebo, nebo třeba jenom, jestli neskoušeli, se nemá teplotu, že, když mu šahal na hlavu. Nevíme. No, tak jako tak Holden uteče a to blumání pokračuje. No. A nakonec teda v závěru vezme sestru Fíbulku do zoo, tam ji jí zaplatí jízdu na kolotoči, pozoruje ji a konečně je šťastný. Jelikož prší, tak nastydne, což nejspíš částečně vede k pobytu v nemocnici, které, který vyprávění rámcuje, s tím, že se taky dozvídáme, že od září má nastoupit na další prestižní střední školu, čímž kniha končí v podstatě na relativně optimistickou notu. Notu, notu. Takže pokud jste se nestratili v tom mém zmateném přeřikávání děje, nebo samozřejmě pokud se tu knihu sami četli, tak vám už asi došlo, že tahle kniha jako nemá to, čemu obvykle říkáme příběh. Nejedná se o řešení nějakého problému, o zápletku s rozuzlením. Prostě jenom sledujeme vzdorovitého adolescenta, jak se poflakuje po New Yorku. Neustále se snaží o komunikaci, o nějaké navázání kontaktu s lidmi, ať už se známými nebo s cizími, a neustále v tomhle selhává. Ať už kvůli vlastní problematické povaze, nebo kvůli povrchnosti a hlouposti lidí, se kterými se střetává. Opět, pokud máte už trošku přehled o literatuře, můžete tady asi nacházet nějaké, uh, nějakou spojitost s absurdním dramatem, ale to už sem nebudu motat. No, ale prostě kvůli vzrušující západce, tato kniha rozhodně slavná není, ani oblíbená. Takže bychom asi měli zapřemýšlet nad tím, proč slavná oblíbená je. Hm? V první řadě jakákoliv analýza, kterou najdete na internetu, Think Spark Notes, co jakékoliv jiné online zdroje pro líné studenty, vám vždycky jako první zásadní téma knihy uvedou to, že kdo chytá v žitě je o tom, jak bolestivé je dospívání. Jak otravný je ten věk kolem 15 let, kdy už člověk začíná mít dospělé tělo, ale ještě není tak úplně dospělý jako mentálně. Že? Jo? Zároveň má člověk ještě zbytky té dětské imaginace, dětské naivity a, a, víry v to, že život není zas tak hrozný, ale v protikladu k tomu už má zase dost rozumu na to, aby s trochu intelektu a pozorovacího talentu dokázal pochopit, že svět dospělých je téměř kompletně založený na loži a přetvářce, konformitě. Na tom, že v určitém věku téměř každý běžný člověk zkrátka usoudí, že než aby se s tím kokockým šéfem v korporátu nebo na úřadě hádal, tak radši udělá, co se od něj očekává a potom na kafi s kolegy nebo doma s rodinou ventiluje svoji frustraci tam, kde to nikdo neslyší. No. Že zkrátka v určitém okamžiku člověk rezignuje na nějakou intelektuální zvídavost, na zájem objevovat tajemství života a vesmíru a místo toho jenom velice originálně odpovídá, že 42. A místo Bergmana si večer pouští orden na Sivružové zahradě, ale tu má stejně jenom tak na pozadí, vlastně ho to nezajímá, že s manželkou musí pomluvat svého šéfa z práce. Že? No a když pak té manželce začnou klesat prsa, tak, tak si jednou za měsíc zaplatí prostitutku. V podstatě tohle všechno Holden Caulfield tak nějak reflektuje. Vlastně se to odráží v jeho příběhu, zrcadlí se to, jo? jako jakási parodie. <laughs> Tady už parodie je jiné parodie, že? parodie skutečného života. Tak, jak jsme si ho představovali, když nám bylo těch 15-16 let. Já když jsem se kvůli tomu videu knížku znovu pročítal, tak mě napadla myšlenka, která už sice nejspíš napadla asi tak milion lidí přede mnou, ale to nevadí, mě napadla bez vlivu. <laughs> A sice to, že kdo chytá v žitě, je v podstatě takový malý princ pro mladé dospělé. Tedy, že je to kniha s dost nesnesitelným nedospělým protagonistou, který se podivuje nad tím, jak nesnesitelní jsou dospělí. A zatímco Exipér jeho malý princ je neustále vykládaný skrze tu takzvanou nevinnost protagonisty. Tak Holden Colfield ty nevinnosti taky úplně posedlí. Proto tak miluje tu svoji mladší dceru. Že? Proto ho tak dojímá, když ji vidí v závěru, jak si bezstarostně točí na kolotoči. A proto on sám třeba živě odmítne hodit sněhovou kůli na auto. On tam říká něco, že bylo tak bílé a čisté, že nechce opět nechce poskvrnit nevinnost i toho auta. A mám podezření, i když tam není řečeno explicitně, že kvůli své posedlosti nevinností nakonec odmítne mít sex s prostitutkou. Jednak kvůli zachování vlastní nevinnosti, on otevřeně mluví o tom, že je ještě panice, že má jako strach ze sexu, ale taky kvůli ní samotné, protože ten vypravěč zmiňuje, že je ona vypadá ještě jako dítě. Ale tedy, abych ještě zůstal u toho přirovnání, tak malý princ, respektive jeho čtenáři, se už desítky let rozněžňují nad jeho nevinností a nad dětinskou najevitou. Zatímco Holden Caulfield, ten tahá tu svou milovanou nevinnost prostě bahnem newyorských klubů a parků a taxíků a bordelů a hotelů plných prostitutek a pervertů. Tady pervertů slovy vypravěče, já se do žádného king -shamingu. zatáhnout nenechám. Ale vlastně prostě on popisuje, že vidí ve okně, jak nějaký chlap se převlíká do ženských šatů a pak nějaký pár má jak a při přitom na sebe. Tak. Každopádně už z toho důvodu, z důvodu možná až asi trošku přehnaného strachu o vlastní nevinnost, tak reaguje tak vyděšeně Caulfield na to, že třeba když se ho ten jeho bývalý učitel. I když opět není úplně možné posoudit, nakolik to byla Holdenova přehnaná reakce, Nakolik byl učitel skutečně nějaký sexuální predátor. Ale dobře, další specifický z kni této knihy, kterou si všimnete sami a nepotřebujete nejspíš učitele literatury, aby vám to vysvětloval, tak to je specifický jazyk. V první řadě zde Salinger používá tak, žeho, takzvané autodiagetické vyprávění, tedy techniku, kdy vypravěčem je zároveň i protagonista knihy. Jo, a to má spoustu jako, specifických znaků. Jo, takový vypravěč je tak nějak žeho, životnější než ten mimo děj stojící, takzvaně vševědoucí nebo erformový vypravěč, který obvykle mluví spisovně, zdržuje se nějakých osobních hodnocení. V podstatě ho často ani nevnímáme, že jo? ani si neuvědomujeme, že tam nějaký vypravěč je. A pokud už toho mimo děj stojícího vypravěče, heterodigetického vypravěče, tak pokud ho v nějaké knize vnímáme, tak to třeba i bereme jako negativum. No? Je subjektivní, ale jo, můžeme se třeba říct, jako, proč to ten vypravěč kecá s těmi svými komentáři, když je to jenom nějaká umělá entita. Že? O tím mám na mysli takové ty případy, kde vypravěč okecává něco ve stylu jako... Ale mladý George ve své najvětě ještě nevěděl, co takový lov na skunka obnáší, nebo něco, něco takového. Každopádně v dochytá v žitě je vypravěč zároveň postava, zároveň protagonista. A na rozdíl od reformového vypravěče, který musí vždycky mluvit spisovně a srozumitelně, tak vypravěč Holden Caulfield předstírá mluvu, která odpovídá i postavě Holdena Caulfielda. No tedy mluví tak, jak by nejspíš skutečně mluvilo 16 letý nadprůměrně inteligentní grázlik ve 40. letech v Americe. A nejenom, že mluví nespisovně, to už je celkem běžné že jo, v moderní literatuře, ale že jo, zprostě nebo slangově taky, ale mluví dost často i nekoherentně. No, to znamená, že ty jeho věty nedrží pohromadě ani, ať už gramaticky nebo obsahově. No, a rozhodně nejsou poskládané ani stylisticky správně. No, to je opět něco, o čem už jsem na potítku mluvil mnohokrát, jestli třeba ve spojitosti nevím, s vančerovým rozmarným letem, že nespisovná nebo dokonce nekoherentní promluva v umělecké proze je v podstatě vynález až modernistické literatury. Protože když už někdo mluví nesrozumitelně v literatuře předmoderní doby, tak to má vždycky nějakou strukturální funkci. Dejme tomu, to má signalizovat čílenství té postavy. To je asi nejčastější případ. Nicméně v modernistické literatuře už autoři přistupovali k tomu, že se snažili napodobovat to, jak mluvíme ve skutečnosti. Jo, snažili se pro svých postav zbavovat nějaké stylizace literárnosti. No, to, zmiňovaný Vančura to dělal v obráceně, že jo? Tam, tam je ta literárnost umyslně hypertrofovaná, ale stylově podobný v našem prostředí je myslím třeba Bohumil Hrabal. Jo, teď mám v hlavě především Obsluhoval jsem anglického krále kde taky máme autoregetického vypravěče, který taky z odstupu hodnotí svoji minulost a taky se zakoktává, ztrácí nit, vypráví nespolehlivě, nekoherentně, kapitoly zakončuje a zahajuje variacemi stejné promluvy. No a to je přesně případ na Colfielda. Ten se taky pořád zakoktává, opakuje už řečené, někdy i v rámci jedné věty. A jeho řeč má jakési refrémy, nebo jak to nazvat. Jo, věc, ta slavná první věta románu, nebo souvětí, to, jestli to chcete vědět vážně, tak Byste asi nejdřív ze všeho chtěli zjistit, kde jsem se narodil a jaký jsem měl dětství a co dělali moje rodiče a podobný keci ve stylu Davida Copperfielda. A tohle je úplně geniální začátek románu. V první řadě začíná oslovením, tedy jestli to vážně chcete poslouchat. Vy. Věřte mi, že není lepší strategie, jak vtáhnout čtenáře do děje, pokud třeba sami zkoušíte psát. No to má se nejspíš co dočinění s tím inherentním lidským egoismem. No, co já vím, nejsem psycholog. Jo, a dále nám hnedka první promluvu ukazuje, že rozhodně že nebude hrát podle pravidel. Že je rebel a když už teda má vyprávět svůj příběh, tak to nebude dělat jako Effing Dickens, ale že má svůj vlastní styl a komu se to nelíbí, tak tu knihu prostě nemá číst. No, a kromě toho používá pořád věc pávkové výrazy, jako a tak, a co já vím, a jád, jáda a podobně. No, což opět asi má nějak simulovat skutečnou promluvu. No, a jasně, tohle pochopí každý, kdo tu knihu otevře. Ale druhá zajímavá věc, týkající se jazyka, souvisí s několikrát zmíněnou absencí děje. Jo. opět, tohle jste už nejspíš slyšeli, protože se to píše v každé učebnici a je to zmíněné v jednom každém YouTube crash kurzu. Ale kdo chytá v žitě, je kniha extrémně závislá na svém jazyku. A to je očividně autorský záměr. Dobře, Salinger zakázal filmové adaptace té knihy a má se ta kniha vydávat zásadně bez ilustrací, když jsem si jistý, že už to nějaký nakladatel porušil. Řešil to tež, myslím, žádal Kafka. A viděl jsem už nevím kolik brouků, na namalovaných. No, to je jedno. A tady zákazem adaptací či obrazového doprovodu nás Sanže nutí, abychom se vystěšili s jazykem. Bez vizuálních věmů. A to je podpořené právě ještě tu absencí děje. Zkrátka při četbě chytače v žitě si nemáme jak usnadnit práci. Nepomůže vám filmové zpracování, žádný tím tě, co vám na YouTube přeříká děj. Prostě jste jako čtenáři odkázaní na knihu, jakožto čistě znakové médium. Na knihu ve své tradiční formě pouhého artefaktu, co na přenášení servého textu. Jo, prostě tady ta kniha se úplně zásadně vzpírá tomu současnému. Kniha se mi líbila, měla zajímavý děj a pěknou obálku. Jo, prostě běžný čtenář pro zábavu, tady z té knihy musí být naprosto jako znechucený. A opět, tohle není nějaký izolovaný Selenžerův výkřik do tmy. No, to je obecně symptom pozdně moderní nebo raně postmoderní literatury. Tedy, že nedůvěra vůči obrázkům, vůči textu jakožto systému znaků ustupujícímu obrázkům. Ty obrázky jsou často agresivní, reklamní. vzpomeňte se na Kunderu a jeho imagology, o kterých píše v nesmrtelnosti. No. Ale dobře, už myslím řečním dost dlouho. A slíbil jsem, že vám řeknu alespoň jednu nebo o jednom americkém výkladu toho, proč Salinger nikdy nenapsal válečný roman, respektive jak se jeho válečná zkušenost odrazila v dochytá v žitě. No a asi nejpopulárnější a podle mě i dost hezký, hezké vysvětlení nachází interpreti v posledních několika řádcích celého románu, kde stojí, parafrázuji, mrzí mě, že jsem o tom vykládal tolika lidem. Jediný, co asi vím, je to, že mi každý den, nebo že mi každý, o kom jsem vám vypravoval, najednou nějak schází. Nikdy nikomu o nikom nevypravujte, poněvadž by vám potom začal scházet. Konec parafráze. A asi už tušíte, kam tím mířím. Tedy, že kdyby chtěl Salinger vyprávět román o svých zážitcích z války, o všech těch nejspíš desítkách nebo stovkách kamarádů či soudruhů, které by jich ztratil, tak by mu ty lidi pak začaly chybět. A opět asi není v možnostech člověka, který si něčím podobným neprošel, představit si, jak strašně náročné na mozek by něco takového muselo být. Ale jasně, no, tohle už je taková dost romantizovaná interpretace díla na základě autorova života, respektive interpretace vnitřních motivací autora člověka, psychofyzického autora, chcete-li. A to je v literární teorie vždycky zatracený tenký let. Ale víte jak? pokud to někoho zaujme, zapamatujete si to. Vás to třeba i přiměje k tomu si Salingera přečíst, nebo si přečíst něco o něm, tak jenom dobře. A jinak to znáte, no. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Finančně podpořit se nás můžete na Hero Hero, i když za to nedostanete nejspíš nic, protože prostě nestíhám. Dobrý pocit za to dostanete. A můžete taky, máme sociální sítě, Facebook a Instagram, kde ale nic nepřispíváme. Hmm. Potom ještě máme s Danem nový podcast, Kocouři paní Figové, to je podcast o Harry Potterovi, kde se vždycky vyblbneme jednou za týden aniž bychom museli řešit závažné problémy vlivu válečních zkušeností na literaturu. Já mám také ještě Instagram vlastní, pan Bulbasmaška, kam dávám své obrázky Pokémonů. A tak. A hele, jak říkám, tak jsem si doufám už odbil svoji zimní chřipku, takže už snad budu zdravý a budu schopný publikovat častic, takže se pište, co chcete za videa. Um. Jako obvykle, když začala maturitní sezóna, tak mě najednou napadá strašná spousta nematuritních videí, které bych chtěl natočit. Tak jsem se díval, konečně jsem dokoukal Age Boomer hodinové video o plagiátorství na YouTube a hodně mi to zaujalo a chtěl bych se o tom pokecat, možná s někým. Asi zkusím, nevím, Rotu nebo Kožuchova nebo Patrika Kořenáře, jestli by se se mnou o tom nechtěli pokecat. Uvidíme. Každopádně to je pro něčka asi všechno. Čau.